Po záchraně života průvod Masek v úctě prošel hřbitovem do obecního parku, kterým opět prošel až ke kostelu svaté Cecílie. Zde bylo hromadné fotografování na schodech ke kostelu a poté veselý houf vyrazil na další štace za dalšími velmi zodpovědně dělanými zvaními dalších lipůvských spoluobčanů na večerní rej Masek a pochovávání Basy. Jestli to chceš takhle vzít, takhle na dvě strany to chceš vzít. A nebylo, nebrali jsme spodek takhle a pak se nevracelo sem. Jdeme se u pošty. Já bych taky řekla, že z muzikantí, že... Muzikanty tam za hospodu chvora ňu mají. Máme kulička! Konečně! Jedem! Pojď sem! Nechceš to vyměnit? Vem to si to, návěj to, vem to si to! Kolečka. Večer v obecním kulturním sálu hrála velmi známá kuřimská kapela Rosa z Hambasu. Thank you.
Kolem 9. hodiny večerní byl nástup masek a jejich představování veřejnosti. Před půlnocí měli masky rej a po něm následoval smuteční průvod při pochovávání basy. Ale u toho jsme však letos s kamerou nebyli.